tohoto úctyhodné rozpětí tohoto nádherného stroje. Velikman nám přivezl ukázat opravdu znamen pohledu největší větrný terce rady řízení, který já jsem kdy viděl. Existuje ho opravdu jeden jediný kus. 15 metrů je úctyhodné rozpětí v podstatě pro normální reální větroň, ale tento větroň v reálné předloze se dostává někam ke 30 metrů, takže je to známe tu první vlečnou, která je na elektriku. Dneska se samozřejmě už normální mohu vidět, ale teď je tenhle ten obrovský stroj vyvleká, pokud se nebo Daniel Nagel se svým elektrickým speciálem. Takže Rob Brookman se svým obrovským větrným etalusem rozjíždí po dráze Holešovského letiště a podívejte se na tu majestátnost a na tu obrovskost toho samotného stroje. Teď můžete vidět, jak profesionálně ještě Gernot přibržďuje, aby nebyl zbytečně rychlý. Krásná profesionální práce od obou dvou. A jakmile to vysvětlíte, tak obrovský pokles, protože tohle, co tady pánové předvádí, tak to je vrcholnost maketovosti a vlekání v České republice. Tohle jste opravdu určitě nikde jinde neviděli a nikde jinde jen tak neuvidíte. Gernot Brookman, to je ta ETA, a Daniel Nagel, to je ten, kdo vleče ten samotný větroň. Tak teď dokonce došlo v dotyku podvozku, teď můžete vidět, že to lano je prověšené, doufáme, že pánové se s tím nějak popasují. Došlo tam k cukrutí, ale je vidět, že ten výkon té vlečné tam je na to, aby to stihlo takzvaně utrhnout. Je to takový ten lehký průlevkách, to není ještě ten pravý větrňářské potopení nad letiště. Teď můžete vidět krásně tu vlečnou na minimálce. Daniel Nagel se s tím opravdu v průlevkách mazlí, ukazuje obratnost tohoto stroje. Výjimečnost toho je určitě v té elektrickém pohonu. Vy můžete vidět, že to funguje na výbornou. Zároveň ETA v tuhle chvíli tady vykružuje a ukazuje, jak dokáže držet neskutečně energii. Opravdu tam to pokračuje pořád. Jenom Brookman ukazuje, že to je opravdu paráda. Podání obou dvou, je vidět, že si to užívají. Teď to je ten správný větrňářský nálet a průlet. Vidíte, co dělají ty křídla. Opravdu ten prohyb je neskutečný. Na konci je to minimálně o metr nejvíce. No, myslím si, že tohle muselo zaujmout i lidi, kteří nejsou modelařinou políbení, protože je to opravdu výjimečná záležitost. Teď můžete vidět, jak ta ETA dokáže držet energii, jak to letadlo v podstatě pokračuje stálou rychlostí, tak dokáže ten větroň vytáhnout samovolně nahoru. Nepotřebuje k tomu žádnou vlečnou, jako jste viděli teď. To byla opravdu jenom frajeřina, abyste si to užili naplno. A teď krásná formace těchto dvou strojů. Na zemi. Velký potlesk pro Daniela Nagla, děkujeme za vyvlekání. Chci udělat tady prostor, aby si mohli uklidit za tu bezpečnostní zónu. Taká nádhera v přímém přenosu. Gernot Brookman, vysunuté brzdy, krásná plochá zatáčka, připraven na přistání. A teď už nic nebrání, aby ta nádherná 15-metrová ETA dosedla na Holešovské letiště, které tohle ještě nezažilo. Obrovský potles! Gernot Brookman a Daniel Nagel. Velké díky, pánové, protože jste předvedli něco, co podle mě tady nikdo jen tak neviděl. Mrkněte se na to ještě na... Zasloužený potlesk, opravdu děkujeme Gernotovi za to, že předvedl takovouhle krásnou show a takovýhle krásný stroj, protože opravdu něco hodně jiného, poprosím pozor tady, aby jsme dokázali ten...